Chci. Ty jsi šel do toho koridoru? Já nevím už, kde jsem, že počkej. Ale já jsem šel úplně po nějaký taký chlubě a ten úplně nahatý černok. Kocika. Ah, jo. Oh, další ojo. A použil jsem někde páčidlo rýchlo. Ty jsi ještě... No, tak čekáme na vám, pana. Já už tady sbírám páčidlo. Ty ho ještě on sbíráš, já jsem ho už použil. No počkej, kokotě. To je pípaš. No to je kokotě, ne? Tak. Ten sa zdrbal, 4 rumy vypil a potom to tak vyzerá. Potom ide do války. Takže říkám, že to je vládná num? Jo, tak je. Jo. Mám ho. No! Pomoc! Tady grunda, alebo bruda, alebo... Pomoc! To je grunt! Vine server? Co? To jsem vlastně byl, ne? To je to potvara, ne? Taký jumpscare za chvíli. Oj, oj. Dlhá chodba, jedno čo vám mezi neznášam. Dlhé chodby, tak já to proběhnu, jo? Já to jako proběhnu. Ne, voda příšera, ne, to ne, to za každou cenu prostě ne. Jo, kotě, zlákl jsem se vody. Drbeti? Mně se to vůbec nepáčí, dámy a páni. Já si naseru! Ten má dobře nasránu. Naseru si do gati. Do prdele! Do prdele, co zase chceš? Oj, shit! Ne, on nějaké porno mi tam posílala. Redtube.com. Jinak... Kráva, která brzí. Teď mi ho!